Po osmé se Ostrava stala místem setkání odborníků z celé Evropy, specializujících se na řízení a modelování finančních rizik. Právě po tolikáté totiž takto zaměřenou konferenci uspořádala katedra financí Ekonomické fakulty Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity. O tom, jak je tato oblast finančnictví složitá, svědčí i jednoduchá anketa s otázkou, jaké největší finanční riziko hrozí světovému hospodářství v současnosti. Riziko finanční kriminality je obtížně předvídatelné. Obtížně se dá modelovat, řídit a může to mít poměrně katastrofální dopady nejen na jednotlivé finanční instituce, obchodované firmy, ale i na celé ekonomiky. Případem v minulosti jsou podvody manažerů, kteří realizovali kreativní účetnictví a dlouhodobě maskovali výsledky, které byly ve skutečnosti mnohem horší, než tržní účastníci předpokládali. Riziko zvýšení úrokových sazeb. Mnoho lidí si v současnosti berie mnohé hypotéky, ale i podniky, úvery, protože jsou nulové úrokové sazby a častokrát si neuvědomují, že do budoucna to tak nebude a že v budoucnosti můžou být zaťažené takými splátkami, které nebudou schopni zaplatit. Takže do budoucna pravděpodobně zvýšení úrokových sazeb. Finance samozřejmě zahrnují celý komplex složitých vztahů, pohybů, aktiv a tak dál, takže říci, které je to jedno nejnebezpečnější, je asi těžké říct. Je to samozřejmě spojeno s celou řadou i dalších, řekla bych, nefinančních rizik. Tři zcela rozdílné odpovědi tak napovídají, že během dvoudenního jednání mezinárodní konference měli finančníci o čem diskutovat. Ta otázka, kterou jste položili, není zcela jednoduchá a záleží vlastně na dvou věcech, bych řekl. Prvně samozřejmě záleží z hlediska subjektu, který o tom rozhoduje, protože pro každý subjekt platí trošku jiné riziko, takže myslím tak, jak je to v ekonomických a společenských disciplínách, že zejména záleží na tom subjektu, na tom pohledu, na těch zájmech těch jednotlivých skupin, tak proto jste mohl dostat asi jinou odpověď. A samozřejmě druhý aspekt je ten odborný, takže tady na této konferenci, která má velkou tradici, probíráme rizika různých typů právě z různých subjektů, různých metodik, různých technologií. Někdy se ukazuje, že třeba technicky jsou některá rizika podobná v bankovní sféře nebo v podnikové sféře a tak dále, takže myslím si, že ta konference slouží zejména k tomu zjistit přehled o těchto rizicích. Myslím si, že to je také důvod, proč tady jezdí zahraniční účastníci a naši účastníci, protože vlastně získají velký přehled z celých oblastí, neboť většina z nich je velmi specificky orientovaná. A ten výsledek je jak z oblasti bankovnictví, investic, z oblasti podnikové sféry, z oblasti veřejné sféry a tak dále. Dvoudenní mezinárodní konference řízení a modelování finanční rizik 2016, pořádaná katedrou financí Ostravské ekonomické fakulty, nabídla na 150 přednášek předních evropských odborníků v celkem 5 odborných sekcích.